Už se našel zákazník, který si koupil váš videoart a pověsil si ho na zeď? Já nevím, jestli si ho pověsil na zeď, ale už jsem prodal 2 videa, takže jako asi to začíná pomalu, je to zajímavý, ale asi jako to funguje, no. Vím, že lidi z Marek Collection v Brně, ty kupujou videoart, potom ty právě si koupili jedno moje video a pak třeba vlastně sbírka Alberta Di Stefana, který vlastně provozuje Karlín Studios a Futuru v Praze, tak ten taky jakoby sbírá vlastně umění všeho druhu současný a taky si koupil jedno z mých videí, takže jako je to reálný. A tak jaký je takový zákazník globálu, že byste to dokázal říct? Já myslím, že to musí být nadšenec, že jo? To musí jako natchnout ta věc a já nevím, třeba ten Alberto Di Stefano, oni vlastně bydlejí na takovém zámek Třebešice, to je takový jakoby, já nevím, jestli renesanční nějaká jakoby takový zámek menší a tam vlastně mají stálou sbírku, kde vlastně ty věci prezentují a dělají jednou za čas takovou jako otevřenou akci, takže vlastně tam to, ta věc dostane svoje místo, vlastně je tam na projekci v nějaký místnosti a funguje tam. Jako nevím, jestli to funguje, že by si to někdo soukromně koupil a pověsil si to doma v obýváku, to asi ne, jako, ale v tom jsou obrazy určitě jako jednodušší, ale myslím, že ta doba taková je, že prostě ty videa jsou součástí jako tvorby normálně a právě třeba ta výstava tady je vlastně o tom, že ty videa mají určitou, nebo to je spojuje, že mají určitou kvalitu, která se podobá až jako malířský kvalitě, že vlastně nejsou jenom videa jako točený z mobilu, ale že mají určitou jako právě takovou jako obrazovost, krásu nějakou v sobě a tím vlastně můžou být zajímavý i právě pro člověka čistě jako vizuální artefakt, že nejde jenom o tu myšlenku, ale i ta vizualita nějak sdělovací.